Dobré odpoledne a ráda bych vás ještě jednou přivítala na této přednášce. Moc děkuji, že jste přišli v takovém horním počtu. A jmenuji se Eliška Selinger, pracuji na Karlově univerzitě jako nutriční epidemioložka a pracuji především na výzkumu vegetariánské a veganské stravy, včetně vegetariánské a veganské stravy u rodin a dětí. A cílem této přednášky nebude tedy mluvit ani tak o našem výzkumu a o našich nálezech, ale především vám dát nějaký praktický návod, včetně, řekněme, odkazu na nějaké praktické zdroje k tomu, abyste vy i potažmo celá vaše rodina mohli tedy úspěšně přežít na trávě. Dotazy určitě budou, můžete se zkusit ptát i v průběhu, ale spíš poprosím asi na konci, pokud něco máte specifického, ať to hezky odbíhá. Tak. Co teda dneska se dozvíte? Nejprve začneme obecným úvodem k veganské stravě tedy, to znamená veganské stravě pro všechny, pro dospělé, pro starší děti, protože to tvoří takový základ, který potřebujeme mít v hlavě, když se pak přesuneme do té druhé části, která už se bude týkat specifik veganské stravy právě u dětí v jednotlivých obdobích, na co si třeba ještě dát trošičku víc pozor, co je potřeba upravit, aby to fungovalo. Povíme si v krátkosti i něco o doporučených preventivních prohlídkách nebo vyšetřeních, pokud budete chtít kontrolovat, jestli všechno děláte správně. A na konci se teda zaměříme i na nějaké tipy na zdroje, kam se můžete třeba podívat, pokud vás to téma ještě nějak jako zajímá, pokud hledáte nějaký návod, nebo pokud třeba chcete komunikovat se svým lékařem a potřebujete něco, tak říkajíc daný z v ruce. A ve velmi velké krátkosti, pokud bude zájem, tak můžeme okomentovat i řekněme veganskou stravu ve školní jídelně, to znamená krabičky, nebo jak to zajistit, pokud se to tady někoho z vás týká, máte už třeba školou děti povinné. Tak, k té první části. A první obrázek, který byste si měli vtisknout do své paměti v tuhle chvíli všichni, je nějaký takovýhle zdravý talíř. Takhle vypadá všeobecné doporučení nutriční, které platí úplně pro všechny, ať už vegetariány, vegany nebo masožravce. A polovinu tohoto pomyslného talíře tvoří ovoce a zelenina. Upozorňuji, že to není jen ovoce a zelenina ve formě salátu, je to i tepelně upravená zelenina, do této části se počítá rajčatová omáčka na těstovinách, stejně jako svíčková z kořenové zeleniny. Jo? Takže polovina je to základ toho, co jíme. Pak tam máme nějaké sacharidy, to znamená jako přílohu, tam patří brambory a celozrnné produkty, zejména pro veganskou stravu doporučujeme o něco více, protože jsou zdrojem nejen sacharidů, ale právě i důležitých minerálů a vitaminů, které třeba jinak může být těžké zajistit. Čtvrtinu toho talíře, jako větší, pak tvoří nějaký zdravý protein. Předesílám, že ve veganské stravě to znamená především luštěniny, povíme si pak ještě víc za chvilku. A neměli bychom zapomínat ani na nějaké zdravé tuky, také si povíme ještě v detailu, protože jedna z těch věcí, která je trošku jiná u veganské stravy. No a samozřejmě i nějaký aktivní životní styl, sportování. A jako základní tekutinu pijeme vodu, neslazený čaj, neslazenou kávu, hlavně tedy něco neslazeného. To je ta nejdůležitější zpráva. Tohle z toho platí pro všechny. Jo? Bez ohledu na to, jaké dietní preference máte. Ale jako vegani si k tomu musíme ještě přidat pár dalších věcí navíc, které nám pomůžou kompenzovat to, že jsme se rozhodli poměrně velké skupiny potravin z nějakého důvodu nekonzumovat. Jako z prvních takových praktických doporučení byť bohužel je těžko dostupné, protože ten článek je bohužel placený. Jedná se o odborný článek. Tak, který vyšel nedávno, tak je Vegan Nutrition a Preliminary Guide for Health Professionals. Je to víceméně takový jako pokus se sumarizovat, co víme o výživě veganské ze zdravotního pohledu. Ten článek cílí především na lékaře a zdravotníky, kteří se starají o vegany a chtějí jim nějakým způsobem pomoci. Ale my si ty nejstěžejnější věci z toho článku teďka projdeme společně a to je to, co byste měli vědět i jako laici. V tom článku oni se nezaměřovali úplně na všechny nutrienty, ale zaměřovali se na ty, které by mohly být z pohledu veganské stravy nějakým způsobem problémové, pokud k té stravě nepřistoupíme správně. A opět problémové v tomto případě znamená jak pro dospělé, tak pro děti, i když pro děti ještě trochu víc. A já bych ten pro dnešní přednášku, protože nemáme zase tolik času, tak bych to ještě trošičku zúžila a zaměříme se především na ty, které vidíte tučně. Protože ty jsou ty, které my v současné chvíli hodnotíme jako ty potenciálně nejvíce problémové a jednoznačně problémové.
Nebudeme se zas až tak bavit o železu, trochu ještě okomentuji u dětí. Je to z toho důvodu, že i když železo může být rizikové, může být nedostatkové, protože zkrátka rostlinné železo je méně vstřebatelné než to živočišné, tak my a ani ty ostatní data jako ani v Čechách, ani v zahraničních článcích nevidíme zas až tak moc jako zvýšené riziko těch problémů s tím. Zdá se, že veganský organismus to nějakým způsobem umí kompenzovat a pokud tu stravu máte pestrou a pokud budete mít zajištěny ty ostatní složky, tak se zdá, že to železo se nějak jako vyrovná a ty ostatní, tak ty jsou spíš jako zinek nebo selen a vitamin A, tak ty bývají jako ještě kontroverzní, že dle některých článků to je problém, dle některých to není problém. Já bych to doplnila tak, že pokud budete konzumovat ty celozrnné produkty a luštěnina, tak by to spíše problém být nemusel. A proto tím nebudeme lidově řečeno ztrácet čas, protože jsou tam důležitější věci, které si probrat musíme. Začneme takovým veganským evergreenem a to jsou bílkoviny. Bílkoviny neboli látky, ze kterých se doslova skládáme, které tvoří naše svaly, ale nejen svaly, tvoří i základ imunitního systému, naše buňky, tvoří i a hormony, tvoří látky, kterými to tělo komunikuje a na základě kterých funguje. A zkrátka bez bílkovin doslova do písmene nemůžeme přežít, tak jsou tvořeny takzvanými aminokyselinami. A celá ta debata okolo zajištění dostatku bílkovin v rámci veganské stravy je o tom, že jsou aminokyseliny, které si naše tělo umí vytvořit. A nepotřebuje je mít úplně nutně přímo v té stravě, ale pak jsou aminokyseliny, které si vytvořit neumíme. A potřebujeme jejich jako přísun zajistit právě z těch zdrojů, které máme ve výživě. No a ta celá debata je o tom, že některé z těch aminokyselin, které potřebujeme jíst, tak jsou v rostlinných produktech relativně méně zastoupeny než v těch živočišných. Takže existovala obava, zda když vyřadíme ty živočišné zdroje, tak jen z těch rostlinných zvládneme sníst jakoby dostatek. Nebylo to o tom, že by nebyly bílkoviny v rostlinných potravinách. Tohle je srovnání pro běžnou stravu a vidíte, že i běžný člověk má poměrně velký podíl toho denního příjmu bílkovin, třeba z obilnin a z chleba a tak. Jo. Bílkoviny jsou skoro všude. Kromě ovoce a zeleniny, které není úplně bohatá na bílkoviny, tak prakticky v čemkoliv, co sníte, tak nějaká bílkovina je. Je to celé hlavně o té kvalitě. A ta hlavní zpráva, kterou si každý by měl odníst jako domů pro ten svůj život, ať už dospělý nebo dětský, tak je, že nejzákladnějším zdrojem proteinu ve veganské stravě jsou luštěniny a produkty z nich. Je to dané tím, že mají relativně největší ten podíl těch bílkovin, jsou poměrně bohaté na bílkoviny, zároveň mají v sobě i ty vitamíny a minerály, které třeba jinak může být těžké zajistit, jako například to železo. Jsou taky docela levné, to je taková jako praktická stránka té věci. A je fajn, jako, že jich je jako hodně, je tam velká pestrost těch zdrojů. A ta pestrost je taky klíčem k tomu úspěchu. Není úplně dobrý se upnout akorát na čočku a od rána do večera jíst jenom čočku. Jo, prostě musíte to střídat, musí tam být fazole, různé druhy čočky, hrách, cizena, protože každý ten druh obsahuje trochu jinou směs těch bílkovin, trochu jinou směs těch vitaminů a minerálů a právě tou pestrostí my zajišťujeme, že to naše tělo dostane všechno to, co by potřebovalo. Stejně tak tam patří tofu, tempeh, produkty jo, ze soji a samozřejmě i sojové maso. Někdy se spekulovalo, a některé zdroje to pořád zastávají, že je potřeba ty bílkoviny kombinovat s těmi obilninami nebo s ořichy, aby bylo dosaženo toho kompletního složení. Já osobně jsem spíš na straně, že stačí to kombinovat během dne, protože prostě když ty zdroje jsou pestré a tak průběžně je odjídáte, tak si toto tělo zkombinuje samo, ono to není úplně tak, že byste to museli naraz sníst. Ale upřímně prakticky ono to není zas tak potřeba řešit, protože ono se vám ta kombinace s tou obilninou těch luštěnin povede tak jako tak. Protože když si dáte ten fazolový guláš, tak většina z nás si k němu dá ten chleba, nebo ten knedlík, nebo něco. Jo? Takže už tam máte tu kombinaci přirozeně. Nestresovala bych se tím jakoby tolik. A někdy, nebo určitě je doporučeno jakoby trochu zvýšit ten příjem bílkovin ve srovnání s doporučením běžnou stravou, ale ani to zase tak nemusíme řešit, protože my víme, že veganská strava, pokud je energeticky dostatečná, to znamená, pokud jíte dost a nejíte jenom saláty, tak vždycky bude mít i dostatek bílkovin. Ani my na našich českých datech, ani v zahraničí se neukazuje, že by vegani měli nějaké zvýšené výskyty extra jako podvýživy nebo bílkovinového nedostatku. Dokonce ani u těch veganských dětí malí to nevidíme. Jo? Takže
Na bílkoviny ano, dát si pozor, ale není potřeba se tím nějak extra stresovat. Před čím bych malinko varovala v téhleté kategorii, protože to tam jakoby patří a je to populárnější v posledních letech, jsou různé takové ty průmyslové alternativy masa. Vege kuřecí, a mleté, co ještě, ryby už jsou taky na českém trhu a podobně. Jo, je to super, já chápu, že je to dobrý. Jo. Nebudu se tvářit, já si to taky dávám občas v neděli páreček prostě, jo, s tofíčkama nebo něco. Jo. Ale je potřeba mít na paměti, že zkrátka je to průmyslově zpracovaná potravina, vysoce průmyslově zpracovaná potravina, která je vytvořená z koncentrovaného proteinu. A na bílkoviny je to fajn. U bílkovin je ten obsah vysoký. Ale asi tam nejsou ty vitamíny a minerály a tak, které taky potřebujeme dostat s těma bílkovinama. Takže my o tom moc nevíme zdravotně, jak je to všechno nové, tak to ještě není úplně prozkoumané, ale panuje spíše jakoby shoda, že tyto typy produktů by měly v tom jídelníčku být jako výjimečně, jako něco, co si tak jako občas dám pro radost, pro zpestření, ale nejím to zkrátka od rána do večera a nemám to úplně jako základ té stravy. Jo, snažím se spíš využívat ty primární produkty, průmyslově co nejméně zpracované. A to je ten základ. Co se týče tuku, tak u tuku se řeší hlavně ta kvalita. Teď ukážu takový děsivý obrázek, kterýho se nemusíte lekat a nemusíte ho ani vědět úplně do detailu. Je to spíš jako pro ilustraci, protože to, co my řešíme u tuku, je kombinace omega-3 takzvaných a omega-6 mastných kyselin. Ty jsou nějakým způsobem namíchány v každém oleji nebo v každém tuku, který přijímáme. A zjednodušeně řečeno, naším cílem je mít jako, no nejde úplně víc, ale je mít správný poměr a mít relativně vyšší množství těch omega-3 a spíš nižší množství těch omega-6. Protože opět velmi zjednodušeně, jo, není to takhle úplně jako v reálu, ale ty omega-3 jsou jakože ty pozitivnější v těle a ty omega-6 ty trochu negativnější. A ve chvíli, kdy těch omega-6 by bylo moc, tak to tělo nebude úplně správně využívat ty omega-3. Proč je to problém v rámci veganské stravy? Protože ty omega-3, ta základní omega-3, takzvaná ALA, se v těle přeměňuje na EPA, DHA. Strašný názvy, já vím, jo, ale prostě jiný není v tuhle chvíli. A ta přeměna je přesně to, co by se mohlo zastavit. Ve chvíli, kdy jste masožravec a můžete jíst nebo chcete jíst i tučný mořský ryby, tak vy můžete sníst tu tučnou mořskou rybu a v té je přímo ta EPA a DHA. To tělo si ji nemusí vyrábět. Už ji tam prostě má v té rybě naservírovanou na talíři. Ve chvíli, kdy ale nejíte ty mořské ryby, tak vy závisíte na tom, jestli si tělo tyhle ty dvě, EPA, DHA, umí vyrobit samo. A aby to zvládlo, taky musíte dodat dost toho materiálu v tom správném poměru. A nevím, kolik z vás bylo včera na včerejší večerní debatě. Ano, takže někteří už asi tušíte, že tohle je naše jako oblíbené téma, protože pak ta otázka za milion je, jestli vegan musí suplementovat EPA DHA v tabletkách přímo, anebo jestli to zvládne jenom z té stravy, bez toho, aby bral nějaký suplement. Na rozdíl od kolegy, já se domnívám, že ono to jde a že není pro dospělého člověka, teď se budeme bavit o dospělých, jako úplně důvod brát ten suplement, ale je fajn jakoby vzít v potaz, že to není jako úplně potvrzené a že to vyžaduje určitou disciplínu v rámci toho jídelníčku. A ta disciplína znamená, že se zkrátka naučíte používat správný typ oleje v jako relativně vyšší množství. Prakticky, na vaření doporučujeme řepkový olej. Je levnější, je relativně teplotně stabilnější, ale má dobrý poměr omega-3 a 6. Na studenou kuchyni olivový olej, samozřejmě nebo řepkový zastudenalisovaný. Opět je tam ten relativně výhodný zdroj, poměr omega-3 a 6. A doplňkově pak konzumujeme různá lněná semínka a podobně. Pokud se podíváme konkrétněji, tak tohle je přímo z toho doporučení, které bylo publikováno. Takhle nějak vypadá množství různých potravin, který by člověk jako měl sníst, nebo jsou to různé varianty, nemusíte sníst tohle všecko během jednoho dne, jo? Můžete si vybrat, co chcete sníst. Jo? Ale v rámci jako té veganské stravy, tohle to byste tam jako měli přidat. A
A v tu chvíli by vaše tělo mělo mít teoreticky dostatek těch omega-3, aby si vytvořilo efektivně ty EPA, DHA pro sebe. Špatná zpráva pro českou populaci, tu efektivitu toho tvoření těch správných omega-3 tak snižuje alkohol. Takže součástí doporučení je i jako nějakým způsobem racionalizovat příjem alkoholu a nepřehánět to. A dát si opravdu pozor, vidíte, že tam je vícero variant, jo? Jsou tam ty vlašské ořechy, jo? Je to nápomocný. Snažíte se prostě do toho těla nakrmit co nejvíc těch omega-3, aby mělo ten základ. Jsou tam lněný semínka, prosím, lněný semínka musí být pomletý, jo? Ne celý lněný semínka. Pokud sníte celé lněné semínko, tak ono to váží vodu, ale je to nestravitelné, takže je to super na zvlhčení stolice, ale omega-3 z toho mít nebudete prostě. Jo? Takže pomlít, popražit, jo? Aby prostě to tělo zvládlo ty mastné kyseliny vyextrahovat a nebo úplně nejlépe používat už ty vylisované oleje. Jo, takže tohle to přidat. To platí pro dospělé. Za chvilku si řekneme, že u dětí je ta situace trošičku jiná. A samozřejmě, pokud chcete mít jistotu, pokud nechcete riskovat ten nedostatek, nechcete se o to starat, tak si můžete už v dnešní době koupit ty suplementy z mikrořas. Jsou na trhu, jsou dostupné. Pokud to budete brát v nějakém rozumném doporučeném množství, tak tam není žádné bezpečnostní riziko. Klidně si to kupte. Ale buďte připraveni na to, že ten suplement už je relativně dražší a jsou tam jiné suplementy, které 100% musíte brát, takže tohle je takové jako rozšíření, pokud to chcete ještě zlepšit. Suplement, který musíme brát, je především vitamin B12. To je naprosto bez omluvy, jak pro dospělého, tak pro děti. Vitamin B12 je takový specifický vitamin, který v přírodě, pokud víme, umí produkovat pouze a pouze jen bakterie. Žádný jiný organismus to neumí. V běžném stavu to běží tak, že zvíře papá někde bakterie, protože žije ve špíně, nebo krávy to mají přímo v žaludku. Tím pádem se B12 dostane do jeho těla, do jeho svalů, do jeho masa, do jeho mléka a podobně. A my jako lidi jíme pak tu B12 takhle jako proceděný přes to prase prakticky. Ve chvíli, kdy ale to zvíře přestaneme jíst, tak nám tenhle zdroj zmizí. A potřebujeme ho nahradit prostě něčím jiným. A to něco jiného jsou ty suplementy. Není potřeba se okolo toho nějak extra stresovat. Upřímně, dneska ty zvířata ve velkochovech taky dostávají ty suplementy. Jo? Takže jenom to berte tak, že prostě vynecháváte to zvíře a berete si to přímo. Protože všichni už žijeme v hygienických podmínkách a ten zdroj těch bakterií tam zkrátka není. B12 je důležitá, protože zajišťuje správnou funkci naší nervové soustavy a našich krvinek. Jo? Takže z toho důvodu. A co je důležité mít na paměti u B12 je, že ona je zákeřná v tom, že ten deficit na sobě jako dospělý neuvidíme úplně hned. U dětí je to jiný příběh, tam se to projeví velmi, velmi rychle, ale my jako dospělí můžeme být klidně několik let bez B12, mít dojem, že nám nic není, všechno je v pohodě, nemáme žádný příznaky, no a najednou se začnou objevovat takový divný věci. Mám třeba pocit, že mi ta paměť už nějak jako nefunguje, nebo že si nějak špatně pamatuju. Nebo mám nějaký mravenčení. Nebo si můžou objevovat počátky jako klinický deprese a tak. Jo. Jsou to prostě věci, které vy si nemusíte úplně automaticky hned spojit s tím, že máte nedostatek nějakého vitamínu. Můžete si říkat, že jste třeba unavený, přetažený, jo, něco se jako děje nebo tak. Ale už to může být ten vitamin B12. Takže z toho důvodu je úplně klíčový začít tu B12 brát hnedka od začátku. Nenechávat to až na to, že se mi začnou projevovat nějaké zdravotní problémy, myslet na to dopředu a suplementovat. Jo, tohleto mimochodem je teda už z našeho článku, jeden graf si neodpustím. A je to srovnání hladiny B12 v krvi u lidí, který nesuplementovali, vegani, a který suplementovali. Ty suplementy, tohleto, to jsou nevegani, to jsou omnivoři. Pokud vegan suplementuje, má úplně stejný hladiny v krvi jako omnivor. Není tam jeho všežravec, masožravec, není tam rozdíl. Jakmile nesuplementujete nebo to trochu flákáte, tak okamžitě ta B12 jde dolů. Prostě to fakt nestačí nespolíhat se na to, že jste někde četli, že někdo byl vegan nevím kolik let a byl v pohodě. Prakticky nikdo nebude v pohodě po několika letech, je to jenom o té prevenci. Co se týče toho braní, tak ten guidance, ono dlouho se to diskutovalo, protože prostě těch dat na vegany obecně je málo ve výzkumu a tím pádem je těžké určit tu dávku, kolik teda máme nebo nemáme jíst, v jaké frekvenci je to potřeba dělat. A můžete se dočíst různé varianty,
A těžko říct i, jestli třeba tahle je správná. Ten článek k tomu přistoupil poměrně jako zodpovědně, snažili se to opravdu nějak jako napočítat i s ohledem na vstřebatelnost a tak. A došli víceméně ke třem jako variantám. Buď to můžete brát 2 až 5 mikrogramů dvakrát denně. Jo, to znamená běžná dávka, ale dvakrát. Což jako většina z nás úplně nechce, protože brát tabletu dvakrát už je trochu otrava. Pokud chcete brát jednou denně, tak ta dávka je 10 až 50 mikrogramů každý den, a nebo můžete teda jednou týdně, ale v tom případě si kupte aspoň 2000 mikrogramů. Jo? Takže čím méně často berete, tím více musíte brát tu dávku, aby vám to pokrylo ty potřeby. Varovala bych, nekupujte si B-komplexy, občas se s tím setkáváme. Jo? Fakt čistou B12, jak pro dospělého, tak pro dítě. Protože ty B-komplexy, které jsou běžně v lékárnách, tak jsou sestaveny pro, ne pro vegany, ale pro masožravce. A vzhledem k tomu, že masožravci nemají problém s B12, tak té B12 tam bývá velmi málo, jo, nebo vůbec. Takže potřebujete úplně nejjednodušší čistou B12, kterou seženete. Není to drahý suplement naštěstí, takže to není nějaký extra záhul pro peněženku. A v případě, a pak druhá věc, ještě se o ní budeme bavit, choďte na pravidelné kontroly té hladiny v krvi. Ty testy naštěstí nejsou drahé na B12, na rozdíl od vitamínu D. A můžete si tak jako kontrolovat, že to dávkování, které jste si zvolili, a ta forma toho suplementu jako vám sedí, že tam nevzniká nějaký problém. Jo? Logika je hledat ten problém dřív, nečekat, až se to projeví. V případě, že by tam byl pak deficit, tak se bere ta nejvyšší dávka každý den vlastně, aby to tělo se jakoby dosytilo tou B12, která mu chyběla. Další velká kapitola, opět velmi důležitá, zejména z pohledu dětí a ty potraviny, o kterých se budeme bavit, tak jsou stejné pro děti i dospělé, vápník a v závorce vitamin D, prostě zkrátka kostní zdraví. Proč to zdůrazňuji, proč to řeším? Bohužel existují studie, které ukazují, že vegetariáni i vegani mají z nějakého důvodu vyšší riziko zlomenin a nižší hustotu kostí. My nevíme, čím to je daný, neumíme to úplně vysvětlit, těch teorií je jako celá řada, ale je to taková jako dobrá známka toho, nepokoušet to riziko ještě víc. Když vím, že tam může být, tak dělám něco, abych mu předešel. A to něco je, že se fakt soustředím na příjem živin, které s těmi kosti souvisí. A samozřejmě fyzickou aktivitu, zejména v dětství, zatěžovat ty kosti, ať jako trénujou. A ten vápník jako takový, tak vím, že byl ve veganské komunitě dlouhou dobu trochu bagatelizovaný. Já si sama pamatuju, že před 10 lety, když jsem začínala, tak se prostě říkalo, že to nemusíme vůbec řešit, že v jihovýchodní Asii taky nejedí vápník a jsou v plnému mléko a jsou úplně v pohodě a nikdo tam nemá osteoporózu a tak. Ten problém je, že jídelníček někde v jihovýchodní Asii prostě vypadá velmi, velmi jinak. Oni jedí celou škálu potravin, různé takové až jako pro nás exotické druhy tmavé listové zeleniny, která je bohatá na vápník. A tak trochu ten vápník tím pádem nepotřebujou. My jsme ale z kulturního prostředí, kde náš jídelníček je zvyklý na to, že ten vápník má z těch mléčných produktů. A ve chvíli, kdy ty mléčné produkty vynecháme z té stravy, tak se musíme naučit ten vápník tam dodat nějak jinak. Neříkám, že to nejde, jo? Taky nej mléko, podle mě to jde, ale vyžaduje to zase nějaké změny v tom jídelníčku, které je potřeba udělat, a aby se ten vápník jako dostatečně pokryl. My ty potraviny si můžeme pomyslně rozdělit na takové dvě skupinky. Jedna jsou rostlinné potraviny, které jsou poměrně bohaté na vápník a které mají dobrou vstřebatelnost toho vápníku. Protože ne všechny potraviny mají dobrou vstřebatelnost. Například velmi populární mák, tak sice má neuvěřitelné množství vápníku v sobě, ale vstřebatelnost je tak možná jednotky procent, jo, 2-3%. Pro srovnání mléko se udává, že má asi 40%, takže o tolik moc je to horší. Z toho důvodu to není dobrý zdroj reálně. Tohle, co vidíte, tak jsou množství, které jsou ekvivalentem 2 hrnků mléka. To znamená, když sníte něco takového, tak z hlediska příjmu vápníku by to mělo zhruba odpovídat jako tomu, kdybyste vypili 2 hrnky mléka. Něco z tohohle by mělo být v tom jídelníčku prakticky každý den. Jo, samozřejmě v nějaké kombinaci, jo, nemusíte každý den sníst 450 gramů bílých fazolí, jo. Můžete si dát bílý fazole k tomu brokolici, a k tomu trochu bokřu, a k tomu tamhle to, jo. Prostě trochu jako selskýho rozumu do toho, jo, ale jako jenom pro vaši představu, jak to jakoby vypadá. Hodně bych ráda zdůraznila to tofu srážené vápníkem. Vyplatí se si koupit ty správné značky, které to dělají. Pokud máte tofu, který je srážený jinýma solema,
tak ten obsah vápníku je asi, myslím, 40 mg. Pokud je to tohleto strážený, tak je to až 400. Jo, to je prakticky jako tvaroh, nebo konce ještě víc než ty mléční produkty. Takže, a není dražší, jo, stojí to prakticky to samý. Je to jenom o to šáhnout po té správné značce. Jo, nebudu říkat, které značky to jsou, dogooglete si to, je to dostupné na internetu. Jo, stejně tak, když už si kupujete nějaký rostlinný nápoje, jo, sojový, ovesný, to je jedno, nebo nějaký jogurty, zkuste se podívat v těch obchodech po těch, který mají ten vápník přidaný. Vyplatí se to, protože pak ten obsah je stejný jako v tom mléce. A zejména u dětí, který samozřejmě na ten vápník jsou ještě citlivější než my dospělí, protože ty kosti jim teprve rostou, potřebují si je vybudovat. Druhá skupina zdrojů, tak jsou takzvané doplňkové zdroje. To jsou potraviny, které nějaký vápník obsahují, ale prostě ho nemají tolik a není tak dobře biologicky dostupný, takže nemůžete spolíhat jenom na ně v tom příjmu. Jo? Je to vidět i na těch množstvích. Jo? Na to, abyste prostě snědli v mandlích dva hrnky mléka, tak musíte sníst 200 gramů mandlí. Jo? To je ještě aspoň jako doable, jo? Ale kilo a půl špenátu, jako... Já jako mám špenát ráda, jo, ale prostě to je jako nepřekonatelné množství. Jo, stejně tak krásně já to ráda tam dávám. Podívejte se na to neobohacené sojové mléko. Pokud tam není ten vápník přidaný, tak byste toho mlíka museli vypít skoro 8 litrů, aby to byl ekvivalent těch dvou hrnků. Jo, je tam nula nic, takže tohle to je fajn tam zařadit, je to tam dobrý dosypávat nějaký semínka, oříšky, zelí, květák a tak, ale nespolíhat se jenom na to a snažit se soustředit na ty ověřené zdroje. Jo, a dát si na to fakt pozor, zejména zase u těch dětí. No, je zbytečný pak řešit problém, když se mu dá předejít. A chtěla bych ještě na to budem narážet u těch vyšetření, ale chtěla bych už teďka zdůraznit, že je i problém v tom, že není moc dobře zjistitelný z krve v rámci preventivních prohlídek, jestli máte nebo nemáte dost vápníku. Žádný test na to prakticky neexistuje. Jo, spolehlivý nebo jednoznačný. Jo, povíme si pak ještě potom, ale je to zase o tom, že u té B12 aspoň vám můžeme odebrat krev a podívat se, jestli máte dost. U toho vápníku to nejde. Jo, nebo ne tak dobře, nebo téměř to nejde. Takže je to jenom o té disciplíně, jestli my jako vegani si to zvládneme, ten jídelníček nastavit tak, aby to bylo v pořádku. Berte ho vážně. Takový vtipný trošičku zdroj, prosím vás, jako zase nespolehejte na něj jako na hlavní, jo, je to doplňkový zdroj, ale nejlepší pití je voda, to už jsem říkala a tady bych to upřesnila, že nejlepší pití v českém prostředí je voda z kohoutku, nefiltrovaná, prostě tak, jak to teče z té hadičky, tak si to lejte do skleniček, protože my díky tomu, že máme tu vodu docela tvrdou, tak ona obsahuje vápník. Takže můžeme se radovat, teče nám to doma za pár korun nebo prakticky zdarma. A je to zase jako fajn, jako takový přídavný argument na to pít jen tu vodu a ne nějaký jiný kupovaný věci. A jinak ještě samozřejmě existují i minerální vody, které můžou obsahovat nějaký vápník. Jako doplněk ano, ale na českém trhu nejsou nějaký jakoby extra dobrý a taky to nechcete pít furt. Takže tohleto k tomu vápníku. K vitamínu D. Tak vitamín D pro vegany jde shrnout do jednoduchého pravidla. Pokud jste dospělý vegan, tak přes zimu vitamin D berete v suplementu. Já chvilku vysvětlím proč. Pokud jste dítě nebo máte dítě, tak vitamin D podáváte po celý rok. A ten důvod je k tomu takovej, že my si vitamin D, na rozdíl od těch jiných, vytváříme v kůži po kontaktu se sluncem. To asi jste někdy slyšeli, že když jste venku v létě, tak si tělo vytváří ten vitamin D samo. Problém je v tom, že tahle ta samotvorba funguje dobře jenom tak jako od jara do začátku podzimu. Dejme tomu nějaký březen, duben až říjen. A pak my už toho slunečního záření nemáme dost a v dostatečné kvalitě. To znamená, přes ty zimní měsíce naše tělo závisí na tom, co si vytvořilo přes léto a přes jaro. A plus na případných doplňkových zdrojích z potravy. A tady je ten rozdíl mezi vegany a nevegany opět, protože ty zdroje z potravy jsou samozřejmě tučné mořské ryby, to jste asi slyšeli někdy všechny, a mléčné produkty. No a vegani nejedí ani jedno. Takže zatímco ta běžná populace si přes tu zimu pomáhá těmahle s těma potravinama doplňovat to, co spotřebovává a tomu tělu jako ho podporuje v tom, aby tu zimu vydrželo bez toho, aby tam byl ten deficit, tak my jako vegani závisíme zkrátka na tom, co jsme si nahamtali přes léto. No a pak je tam samozřejmě ještě takový ten další problém a to je, kolik času jste reálně strávili na slunci venku přes to jaro a léto. Pokud pracujete někde v kanceláři, kde přicházíte za tmy a odcházíte za tmy a celý den jako nevylezete,
tak vaše tělo nemělo prakticky vůbec šanci si ten vitamin D vytvořit. Jo, ono není potřeba nějakou extra dlouhou dobu na to, abyste pokryli tu denní potřebu toho těla, tak stačí být venku třeba 20 minut v průměru se udává. Jo, jenom prostě vystavit ruce, obličej, tak jak jako chodíme venku a mělo by to na ten den jakoby stačit. Ale bohužel ta doba a ten životní styl je takový, že pro mnoho z nás i těch 20 minut může být reálně problém, protože z kanceláře rovnou sedneme do auta, že jo, popojedeme na nákup, tam zalezem do haly nákupní, pak zase do auta a tak. Takže je to trošku o tom si i šáhnout do svědomí. A pokud víte, že ani přes to léto a přes to jaro prostě nebýváte venku, tak ten vitamin D berte po celý rok. Ale minimálně přes tu zimu tomu tělu trochu dopomoci k tomu, aby ho mělo dostatek, je fajn. A opět platí to u dětí ještě o dost víc. A dle toho článku tak doporučuji aspoň 600 jednotek, někdo říká alespoň 400 jednotek, co se týče toho dávkování. Něco z toho si vyberte a přes tu zimu trochu doplňujte. A u dětí teda celou dobu. Poslední takový jako problémista, než půjdeme už na ty specifika ještě u toho dětského věku, tak je jod. A to je takové téma, na které se hodně zapomnělo. Předpokládám, že velká část z vás o něm jako doposud se tak moc neslyšela. Ale je to zároveň něco, u čeho my máme nějaká data, že u té veganské stravy, pokud se to nevezme v potaz, tak může být problém. Historie jodu a jeho deficitu je zejména v českých zemích poměrně dlouhá, protože naše půda jodu moc neobsahuje. A my jsme tady všichni byli deficitní až do doby, než se začala používat tou sůl obohacená jodem, ta jodidovaná. Ta to vyřešila a zároveň se jod ještě podává vlastně v krmivech dobytku, takže v mléce je taky jod. A tyhle ty dva zdroje nějak pomohly tomu, že se ta populace jako vykryla tím jodem a my jsme tady přestali mít s tím deficitem takové problémy. No jo, jenomže u veganské stravy opět dojde ke dvou věcem. Za prvé přestaneme jíst mléko, logicky, takže přijdeme o ten jeden zdroj. Teoreticky máme pořád tu sůl, ale my víme, že spousta lidí z veganské komunity se začal kupovat různé takové ty himalajské a přírodní sole, které jod neobsahují prakticky nic. Čímž pádem se jí někteří vegané odpálili i ten druhý zdroj toho jodu. A ve chvíli, jako kdy to, co nám zbývá, tak jsou tak jako mořské řasy, ale já nevím, jak vy často jíte mořské řasy, ale já je třeba jako upřímně v té stravě zase tak moc nevidím. Jo, možná jednou za čas, když jdu na suši, ale že bych úplně rutině každý den si sypala někam nory vločky nebo jedla nějaké tofu v mořské řase a tak to moc neděláme. No a když si to člověk spočítá takhle, tak zjistí, že se může poměrně lehce stát, že toho v toho jodu v té stravě máme prostě nula. Problém to může být i pro dospělé v nějakém dlouhodobém horizontu a velký problém je to pro těhotné kojící a pro malé děti, protože jod je potřeba k vývoji nervové soustavy. A ve chvíli ho tam nemáte, tak ten problém může nastat poměrně rychle. Na druhou stranu je to problém, který je řešitelný a nemusí být řešitelný ani přes suplementy. Jo, suplementy, které jsou nutné, jsou vitamin B12 a ten vitamin D, ale ne jod. Jod můžeme teoreticky řešit za prvé tím, že zase vysypeme himalajskou sůl a koupíme si zpátky tu levnější stolní s tím jodem a tu budeme používat a na žádnou jinou už optimálně nesáhneme, když už solíme, samozřejmě s mírou. Druhý bod je to, že občas budeme zařazovat ty mořské řasy v nějaké formě. U těch mořských řas je trošku problém stanovit tu dávku, protože to množství toho jodu jako se liší druh od druhu podle doby zpracování, skladování, podle varu a tak, jo. Takže on vám nikdo nemůže úplně jako přesně říct, snězte tolik té řasy a bude to dobrý. To prostě jako nejde. Ale je to takové jako na zase selském rozumu občas to tam jako zařadit. A pokud chcete, tak občas můžete využívat Vincentku. Česká republika, to je naše jediné štěstí, že naše minerální voda Vincentka je velmi, velmi bohatá na jod. Je tak bohatá, že se můžete i předávkovat, jo? Takže se nepijte 2 litry denně. Jo? Je to dávka pro dospělýho, je asi panák, jo? To je jako by na jod. Takže jako neberte to tak, že teďka musíte se začít jako úplně excesivně překrmovat jodem, jo? Jenom prostě jako udělejte těchto těch pár změn v tom jídelníčku, typu ta sůl, a pro dospělého by to mělo být dobré. U dětí ještě pak je zopakuju, ale u těhotenství, kojení a dětí, tak bych zvážila minimálně suplement nebo aspoň kontrolu u lékaře na štítnou žlázu, dají se vyšetřit hormony a případně bude potřeba sáhnout po tom suplementu. Zvlášť u těch těhotných upozorňuji, že se to týká i matek, které jedí maso, mléko. Máme data, že máme minimálně v některých oblastech hodně deficitních novorozenců. To znamená, že ta matka neměla dost toho jodu během toho těhotenství.
Jo? A týká se to i jako všech žravců, takže to není ani specificky veganská věc, to, že by se těhotné ženy měly zajímat o příjem jodu. Ale u nás je to takové, že jako můžete si poměrně rychle ten deficit způsobit a ani o tom zase jakoby nevědět a je to zbytečné. Tak, tohle je zhruba takový jako základ, který musíme mít v hlavě všichni. A teď se zaměříme na těch pár jako specifik, které mají děti. Jo, tohle je jenom jako shrnutí rychlé, takže jediné dva suplementy, které dospělí musí brát, je vitamin B12 a vitamin D minimálně v zimě. Zvážit můžete omega-3 a pokud budete mít tu stravu pestrou, plnohodnotnou a dostatečnou, tak to by pro vás mělo jakoby stačit. Ale nestačí to u dětí. Děti jsou specifický tvorové, pediatricky rádi říkají, že to není jenom malý dospělý. A to největší specifikum je, že oni rostou. To si asi většina rodičů všimla. A rostou docela rychle a ten růst potřebují pokrýt. Takže mají vlastně docela vysoké nároky na to, co jedí. Potřebují hodně živin, hodně vitaminů, hodně minerálů i poměrně dost energie. Zároveň ale mají nejvýhodu v tom, že jsou malé a malé jsou i jejich žaludky. Takže se do nich tolik nevejde paradoxně. A o to víc se tam musí dbát na tu kvalitu. No a zároveň ta poslední nevýhoda toho dětského věku je, že je to organismus, který je velmi citlivý v tom růstu. A jakýkoliv nedostatek, jakýkoliv deficit, jakákoliv chyba se tam projeví mnohem rychleji než u dospělého. Jo, třeba ta B12, když jsme si říkali, že u dospělého to trvá i několik let, než se dostane teda jako do toho deficitu, že by měl nějaké projevy, tak u malého dítěte jsou to klidně týdny až měsíce a už má klinické projevy toho deficitu. Jo, je to strašný fičák. Takže musíme dbát na to, aby ten nedostatek tam optimálně vůbec jako nenastal. Co to znamená období po období? Období kojení, tak tam to záleží hlavně na matce. Kojenec ten prostě pije mateřské mléko, to je stejné pro všechny kojence. A matka dbá na to, že má vyváženou stravu, dostatečnou, že bere vitamin B12, že bere vitamin D, zvážila bych v tomhle případě i ty omega-3. O jodu už jsme si povídali, že si promluví se svým lékařem, zda je nebo není potřeba zařadit i tenhle suplement. Týká se opět, připomínám, všech matek, nejenom veganských matek. A my máme data, nebo dostupná data, byť jich není moc, ukazují, že pokud ta matka tohle všecko dodržuje poctivě, tak její mateřské mléko se neliší od neveganského mateřského mléka. Jo, není potřeba se tam bát nějakého deficitu, že by to tomu novorozenci nestačilo. Někteří lidé pro jistotu přidávají třeba tu B12 i tomu novorozenci, ale není to pravděpodobně nutné. Pokud matka má dost, tak v mléce bude dost. Takže hlavní zpráva pro tohle období je, že kdokoliv, kdo kojí, tak se musí zaměřit na to, aby jeho strava byla dostatečná a díky tomu bude v pohodě i ten novorozenec. Pokud z nějakého důvodu kojit nemůžeme nebo nechceme, tak jedinou přijatelnou alternativou jsou komerčně vyráběné kojenecká mléka. Nic po domácku vyrobeného. Jo, já vím, že jsem viděla občas nějaké předpisy na takové jako domácí kojenecká mléka a podobně. V žádném případě ne. Jo, nejsou dostatečná, nikdy tam nebudou všechny ty vitamíny a minerály, co ten kojenec potřebuje. Dají se sehnat na trhu i kojenecké formule, které jsou veganské. Jsou na bázi soji. Dle vyjádření Evropské gastroenterologické společnosti je to přijatelná alternativa. Takže nemusíte sahat po těch s kravským mlékem, dá se sehnat i ta veganská, ale hlavně prostě nic nevyrábějte doma. Sranda v uvozovkách začne probíhat už asi tak od 6. měsíce. V tomto období, nebo zhruba někdy okolo 4. 6., ale nejpozději od 6. měsíce, je naprosto bezpodmínečně nutné začít zavádět příkrmy postupně. Jsou na to celé návody postupy. Tahle ta tabulka, co tam je, tak je z jednoho článku, já vám ukážu, z kterého na konci, abyste si ho mohli dohledat, je v češtině a je volně dostupný. Není za žádným paywallem nebo něco takového. Ale víceméně logika je, že někdy okolo toho 4., 6. měsíce začneme dělat nějaké nemléčné kašičky a od 6. už přidáváme i nějakou vařenou zeleninku, pyré, bílkoviny, hodně typu tofu nebo luštěninové různé pyréčka, tak taky, protože to dítě potřebuje ty bílkoviny, musíte mu je dodat. Co je ale potřeba dávat pozor, že všecko by mělo být nějakým způsobem rozumeté a i ty luštěniny pasírovat přes sítko a tak. Proč? Protože my nesmíme to dítě překrmit vlákninou. Je to takový jako paradoxní problém, protože my dospělí naopak jako všem dospělým říkáme, že musíme mít dostatek vlákniny, že nejíme a dost a tak.
U těch vege dětí je to trochu naopak, protože oni jak mají malý žaludky, tak ta vláknina je rychle zasytí a oni nemusí umět tak dobře ještě vytrávit. Takže u nich to zas tak moc nechceme. Jo? Co se týče, takže to je příkrmy. Neexistuje výmluva nedělat příkrmy, není dobrý nápad nedělat příkrmy. Okolo toho 4., 6. měsíce. Zároveň přesně tou dobou začínáme suplementovat. Prostě ve chvíli, kdy to dítě už není jenom kojené, ale začíná samo jíst, začínáme podávat suplement. Jsou tam samozřejmě menší dávky, podáváme vitamin B12, podáváme vitamin D a podáváme i omega-3, mastné kyseliny. Jo, u dětí, říkala jsem, u dospělých nemusíme, u dětí bych to udělala, protože zkrátka ty omega-3 mastné kyseliny jsou nutné pro správný vývoj nervové soustavy a nechceme riskovat ten jako nedostatek. Do různých těch kašiček a takhle můžeme i přimíchávat ty různé dobré zdravé oleje, které jsme si říkali, aby to dítě zkrátka i v tom malém množství dostávalo dostatek energie, kterou potřebuje. A jídlo taky nabízíme často, jo, protože děti snědí prostě menší porci naraz, takže několikrát denně neomezujeme to dítě v tom, kolik chce nebo nechce baštit. Jo. Necháme ho prostě, jak potřebuje. Nejlepší návod na zavádění příkrmů pro veganské děti bohužel není v češtině, ale je to tahleta knížka, nebo tenhle ten brožurka spíš. Jo? Jmenuje se to Eating Well Vegan Infants Under 5, je to v angličtině. Když to zadáte do Google, tak vám to vyběhne. Je to tam celý ke stažení, je to asi 130-stránkový PDF-ko sestavený organizací, která se věnuje právě zdraví v kojeneckém věku. A je tam všecko od narození až do věku 5 let. To znamená až v podstatě do téměř školní docházky, tak všecko, co potřebujete vědět o výživě svého dítěte, se dozvíte tam. A je to hrozně hezky sestavený. Jsou tam nafocený ty různý jako porce, fáze, jakým způsobem postupně zavádět ty jednotlivé potraviny a ty jednotlivé typy. Jsou tam ukázkový jídla, jídelníčky, zase včetně nafocených porcí pro každou tu věkovou kategorii. Abyste si jako rodiče udělali nějakou představu, jakým způsobem ta strava v tom daném věku vypadá a co tomu dítěti musíte dodat, aby bylo v pořádku. Takže pro menší děti tohleto například mi fakt neexistuje nic lepšího, pokud neumíte anglicky, zkuste si to najít a třeba přeložit v Deeplu nebo v něčem. A mrzí mě, že takhle dobrý český zdroj jsem neviděla upřímně ani na běžný příkrmy, natož jako na veganský. Jo. Takže doporučuju. No a pak se přesouváme do věku těch starších dětí, kdy už to začíná být upřímně trochu podobné té dospělé stravě. Jo, na rozdíl od těch příkrmů, tak tyhle děti už relativně jedí všechno, byť některé jsou trochu vybíravější, ale zase pořád tam platí, že naším cílem je tomu dítěti dodat dostatek energie i v tom menším množství jídla, které případně přijímá. Takže neomezujeme zase se jenom na 3x denně, mělo by dostat 3 hlavní jídla, 2 svačiny. Musíme si dát pozor na velké množství syrové ovoce a zeleniny naraz. Ne, že by ovoce a zelenina syrová byla špatná, jo? Je samozřejmě super, když dostane čerstvý ovoce nebo čerstvou zeleninu, ale nemělo by jíst jenom saláty, protože ta zelenina, ona je objemově velká, ale energeticky, té energie je tam hrozně málo. Takže to dítě si zacpe ten malý žaludek tím velkým objemem té zeleniny a vlastně toho sní málo, i když už je jako nasycené. Jo? Takže z toho důvodu opatrně s ovocelem, jo, a dávat ho spíš jako doplněk, ale základem je jako nějaká energeticky jako nabušenější jídla. Energeticky nabušenější jídla znamená třeba humus. Jo? Ten je relativně hodně tučný, je tam hodně bílkovin, je tam jako velké množství živin, nebo hodně třeba k svačinkám používat takový ty ořechový másla a podobně, jo? Protože zase je to zdravý tuk s vitaminama, minerálama, hodně energie naraz v malém množství. To dítě to sní a je jako nasycený, ale má toho dost. Takže na tenhle to jako klás důraz. Pokračujeme suplementaci, ta se za celou dobu nemění. Vitamin B12, vitamin D, omega-3, dávat pozor na jod, není potřeba brát na ten jod suplementy, ale používat tu jodidovanou sůl, případně zvážit Vincentku. Pokud byste tomu dítěti chtěli dávat Vincentku, tak jenom jedno upozornění. Vincentka je fakt bohatý zdroj. A já jsem říkala, že panák Vincentky je pro dospělýho, ale pro dítě malý je to moc. A bohužel jsme měli nějaký případ jako dítěte, který byl předávkovaný jodem, protože rodiče mu v dobré víře ve 2 letech jako dávali panáka Vincentky denně. Jo? To dítě jako to je v množství mililitrů, jo? Je to ani ne třeba lžička pro některé ty mladší věkové kategorie. Jo? Takže doplňkově a jedině, jako když si to je ochotný to odměřovat a počítat, ale jinak hlavně základem jsou pravidelné kontroly u lékaře.
Já vím, že to je nepříjemný, protože prostě spousta pediatrů dneska ještě pořád nemá mírně řečeno k veganství úplně pozitivní postoj. A bohužel ano, riskujete, že když to tomu pediatrovi řeknete, že vaše dítě se stravuje jako vegan, tak ta reakce nebude mírně řečeno zrovna pozitivní. Jo, slyšela jsem i skoro jako horror story na tohle téma. Na druhou stranu, to období toho dětského věku je zkrátka citlivý. A pokud chcete si být jistí, že všechno děláte správně, tak to dítě, zvlášť to starší, prostě potřebuje krevní odběry, který zkontrolujou, že to děláte správně. A ty krevní odběry vám zaprvé udělá lékař a pomůže vám je jako interpretovat, porozumět tomu, co tam je. Protože spousta těch jako živin, typu železo nebo třeba i ten vápník, tak nejde zkontrolovat jednoduše, že by vám někdo řekl, změřte si tohle a když to bude pod, tak je to tolik a tak. Jo. Je to třeba, musíte třeba zkombinovat několik různých testů a vědět, jak těm testům porozumět. Takže z toho důvodu je to jako těžký udělat, když tam toho lékaře nemáte. Zkuste si s ním o tom promluvit. Já vám za chvilku dám zase odkazy na nějaký zdroje, který mu můžete k tomu případně přinést, lékařský odborný, takže to bude brát v pohodě snad. Jo, zkuste se s ním zkrátka domluvit na nějaký zintenzivněný kontrole, třeba aspoň jednou za rok nebo jednou za půl roku nějaký jako odběry, kde se ověří i ty živiny, které on by jinak jako neměřil. Protože běžnému dítěti, které jí všecko, neměříte vitamin B12, jo, třeba. Ale veganskému dítěti potřebujete změřit vitamin B12. Stejně tak vitamin D není úplně běžný test, protože je velmi drahý. Jo, ale u toho veganského dítěte existuje dobrý důvod podívat se, že je toho vitaminu D zkrátka dostatek. Takže z toho důvodu pravidelné kontroly u lékaře jsou základem. Tohle je zase z toho článku, který vám za chvilku ukážu a víceméně to, co můžeme z té krve nějak zkontrolovat, tak je bílkovina zhruba, vitamin B12 jde zkontrolovat dobře, vitamin D jde zkontrolovat dobře, trochu ten vápník, ale moc ne, tam už je to jako horší, železo jde samozřejmě zkontrolovat dobře a jod jde zkontrolovat dobře. To znamená téměř všechny ty možno potenciálně rizikové nutrienty, tak vám lékař může vytáhnout z krve a dát vám jistotu, že je všecko v pořádku. A z naší zkušenosti i třeba to, že i ten lékař sám uvidí, že to dítě je v pořádku, může pomoci s tou jako komunikací. Protože když prostě se bude třeba obávat, že to dítě nemusí být úplně zdravé, když je vegan, ale pak uvidí, že zkrátka ty hodnoty jsou normální, dítě roste zdravě a tak, tak i ten lékař se většinou trošičku jako uklidní. Kam pro informace? To znamená, co si případně máte vzít sebou, pokud, nebo kde můžete najít ty další informace, pokud chcete ty věci vidět více v detailu. Krásný zdroj, bohužel jenom v angličtině, tenhle ten, ale je The Giessen Vegan Food Pyramid. Je to veganská vlastně potravinová pyramida, sestavená v Německu lidmi, kteří se zabývají výzkumem veganské stravy. Je to klasická pyramida, ona graficky je hrozně hnusná, jo? Řekněme si to na rovinu. Ale jako je dobře udělaná odborně a to je to stěžejní. Mají k tomu v tom článku i podrobnější informace, třeba kolik přesně gramů porcí těch jednotlivých skupin typu ovoce, luštěniny, ořechy máte mít. Je tam přesně i dávkování suplementů, které potřebujete. Je tam i ten jod řešený, jakým si ho můžete zajistit. Je tam ukázkový týdenní veganský jídelníček sestavený podle té pyramidy, takže pokud třeba začínáte s tím veganstvím a nejste si jistý, tak tohle je jako text, který vám může pomoci se dostat, řekněme, správným směrem. Takže to je jeden zdroj. To doporučení se týká dospělých. Oni mají i studii na dětech, ale teprve na tom taky pracují. Ale jak říkám, ten základ a třeba ty potraviny, které máte jíst, tak jsou vlastně pro všechny stejné. Dva stěžejní články. A teďka je takové jako pochlup se sám, ale máme kolegu v rámci výzkumu naprosto skvělého pediatra Martina Světničku, který zmanežoval publikovat dva články v českém pediatrickém časopise Pediatrie pro praxi. A jeden článek se věnuje mladšímu věku, je to kojení a zavádění příkrmů, druhý tomu staršímu věku, od batolícího věku po dospívání, takže to jsou ty dvě skupiny. A proč je to stěžení? Protože v obou článcích je to z pohledu lékaře psané, jaké nutrienty jsou možné riziko, jaké jsou naopak v pohodě, je tam popsáno, jak dělat ty příkrmy. Všechny ty tabulky, co jsem ukazovala, tak jsou z těchto dvou článků. Jsou tam popsané ty testy a je to publikované v českém odborném časopise. Takže to není prostě, když to řeknu ošklivě, nějaký aktivistický web, odkud jste si to stáhli. Ale je to prostě odborný časopis, který ty pediatři čtou a vycházejí z něj.
Takže ve chvíli, kdybyste třeba s tím pediatrem nějakým způsobem jednali o tom, co je potřeba není udělat, může vám to pomoci mít ten článek v ruce. Když zadáte názvy těch článků do Google nebo vyhledáte Martina Světničku jako lékaře, nebo i mě, Eliška Selinger, tím, že jsem to psala s ním, tak i pode mnou to jde nahledat. Pokud byste si nezapamatovali Martina, tak se mrknete do programu. A jde to normálně jakoby stáhnout v PDF-ku celý ten článek. Jo? Jsou tam uvedeny i ty další zdroje, ze kterých jsme vycházeli a tak. Takže tohle je něco a víme, že jsme i od pediatrů dostali třeba informaci, že o tom článku vědí, že to jako četli a že jim to prostě třeba pomohlo, že už to použili. Takže tohle je možná taková jako pomoc v rámci českém jazyce. A pak ještě jednou připomínám pro ty mladší děti Eating Well, Vegan Infants and Under Fives. Jo, bohužel zase jenom v angličtině, ale je to nejpodrobnější návod na sestavení veganské stravy v tomhletom věku, který je jakoby ten nejvíce rizikový v podstatě z hlediska těch nutrientů. Čiže ty děti v tom trošku starším věku už to nějak manažují, adolescenti jedí téměř stejně jako dospělí, měli by pořád mít víc trochu té energie a tak, ale už se to tolik neliší, ale tohleto období je objektivně těžký na to zvládnout. I pro rodiče, kteří nejsou vegani, na to potom pro nás, kteří ještě k tomu řešíme všechny ty věci okolo. Takže z toho důvodu. Dále, buď to můžeme na dotazy, nebo takhle, zeptám se. Má tady někdo děti, nebo které chodí do školy nebo do školky a řeší Diony nebo tak? Jo, pár jo, dobře. Tak to ještě trochu okomentujeme. Nevím, jaký vy máte zkušenosti, nebo jak se vám podařilo nebo nepodařilo se s těma jídelnama dohodnout, ale vím, že je to trošičku problém, který se třeba teďka diskutuje i v médiích, takže jsem si říkala, že by bylo dobré malinko jakoby vyjasnit, o co tam jde, nebo kde vzniká ten problém. Nevím, jestli schválně se zeptám, vy nosíte krabičky, nebo jste to vyřešili nějak jinak? Jestli někdo může. Krabičky. A povolili to v pohodě? Ve školce s tím je problém, ok. Máte třeba štěstí, jo. O co jde, jo, takhle. Veganské školy a školky jako jídelny v České republice neexistují a vlastně ani existovat čistě veganské nemohou, podle legislativy. A občas se tím pádem řeší podobně jako u dětí, které mají třeba celiaky nebo jiné speciální dietární nároky. Donuješ právě nějaké svojí stravy anebo i příprava extra stravy na místě. A já vím, že někde to funguje poměrně bez problémů, že se zkrátka dohodnou škola a rodiče na té krabičce, která se tam třeba ohřeje nebo tak, a sní se v té jídelně. Ale někdy můžou vznikat nějaké zmatky a problémy. Takže jsem vám chtěla jako vysvětlit, proč se to vlastně stává a jaká ta pozice tam jako reálně je, protože je to lidově řečeno trošku jako nepořádek. O co jde? Školní stravování se v České republice řídí vyhláškou o školním stravování. Tam je definována ta strava jako celek pro ty školy, ale je tam i definovaná ta, řekněme, výjimka ve chvíli, kdy to dítě má nějaké speciální stravovací nároky. Ten text toho stěžejního odstavce teďka vidíte přímo na té prezentaci. No a jsou tam takové jako dvě zrady. V prvním případě je to, že v tom odstavci je uvedeno, že škola se může rozhodnout zajistit dietní stravování. A i poměrně malé dítě je vám schopné říct, že může neznamená musí. A tím pádem tohleto je ten první zádrhel. A existují jako různorodé výklady. Někdo říká, že by jako mělo, někdo, že by nemělo. A druhý stěžejnější z pohledu veganství je ten, že celá ta vyhláška, jak vidíte, je psána na zdravotní diety. Jo? Celiakie, bezmléčná dieta. Zkrátka jako situaci, kdy to dítě nemůže nějakou potravinu jíst ze zdravotních důvodů, protože má nějakou alergii, ale ne proto, že se rodina z důvodu světonázoru rozhodla jíst jakoby jinak. A odsud pramení, že se může občas stát, že třeba škola, když za ní jdete s tím požadavkem, tak po vás začne chtít potvrzení od lékaře, což je samozřejmě nesmysl, protože prostě jako vegan to potvrzení nedostanete, že jste vegan ze zdravotních důvodů, jako dítě. Jo? Ale bohužel prostě to v té vyhlášce takhle je uvedeno a oni prakticky jakoby správně, jakoby, kdyby jsme se řídili jen tou vyhláškou, tak by neměli dopovolit ani tu krabičku nebo nějaký speciální jakoby režimy, protože jako tam není ten zdravotní důvod pro to jakoby udělat. Kromě té vyhlášky, ale ještě existují pak jako nálezy ombudsmana pro lidská práva, protože samozřejmě na tuto vyhlášku rodiče naráží už několik let, vegetariánští a veganskíčtí,
A někde se ta krabička podaří dohodnout, ale bohužel i já vím o případech, kde se prostě nepodařila dohodnout ani ta krabička a škola tomu zkrátka nebyla přístupná. A někteří ty rodiče se pak obrátili i na ombudsmana. Tohle to jsou, takhle čísla dole, jsou stěžejní nálezy z posledních let, které se tomuhle tomu věnují. Pokud byste měl někdo pocit, že to budete potřebovat, tak je dobrý si je opsat nebo si nějak zjistit. A víceméně ta pozice toho ombudsmana je taková, že sice to v té vyhlášce není, ale s ohledem na to, že veganství je světonázor, který je právně uznaný, tak by škola měla minimálně víc vstříc v těma krabičkama. Nemá povinnost vařit, jo, to vám nikdo v tuhle chvíli neřekne, ale měli by minimálně povolit donést tu krabičku a sníst si v té jídelně, podle ombudsmana. Ten problém tam ale zase je, že nálezy ombudsmana nejsou právně závazné. Je to doporučení, jak by se to mělo interpretovat, ty vyhlášky, ale není to jako přímo ta vyhláška nebo zákon. A tahle ta kombinace té vyhlášky s těmi nálezy pak vede k tomu, že některé školy to povolí, některé to nepovolí, některé vyžadují prostě nějaké dodatečné dokumenty a tak. A v současné chvíli ta situace není vyjasněná, netýká se to bohužel jenom veganů, oni na podobné problémy naráží i třeba ty celiaci. Ale chtěla jsem to jenom komentovat, protože vím, že to prostě část rodičů jakoby řeší. A ta cesta k tomu je prostě zkusit se s tou školou v tuhle chvíli nějak jako rozumně dohodnout, odvolávat se na ty nálezy ombudsmana a doufat, že to prostě vyjde. A v současné chvíli se diskutuje reforma školního stravování, v rámci které se bude diskutovat i nějaký lepší management této situace, ale v současné chvíli prostě je to takto. Takže budu držet palce, pokud to někdo budete řešit, protože nic jiného se v tuhle chvíli říct jako nedá. No, bohužel je to tak. A to je z mé strany všecko. Podařilo se mi dokonce skončit relativně na čas, aby jsme měli ještě nějaký prostor na dotazy, na které se těším. Jinak děkuji za pozornost a předávám slovo tedy vám, pokud vás něco zajímá. Já bych se chtěla jenom zeptat na takovou otázku, jak jste mluvila o těch luštěninách. Není náhodou možný, že z toho bude jako člověk docela jako nafouklej hodně? Tak, to je geniální otázka, kterou mám spoustu lidí a záleží to na dvou faktorech a to je úprava a zvyk. Pokud jste nikdy v životě nejedli luštěniny a pak na posezení sníte velký hrnec vynikajícího fazolového guláše, tak Bůh s vámi a vašimi spolubydlícími, protože to prostě nemůže ten zažívací systém vydržet, tý vlákniny je tam moc. Pokud ale zvyšujete to množství postupně, nějak jako rozumně si na ty luštěniny zvykáte a dbáte na to, abyste ty luštěniny uvařili pořádně, jo? Pořádně uvařená luštěnina fazole, na těch chytnojících vidět je taková, že ji rozmáčknete úplně v pohodě mezi prstama v ruce. Jo? Není tvrdá. Někdy se setkám s tím, že jsou taky jako trošku to změkne a už to dáváme jako do jídla. Ne, musí být opravdu měkoučka. A je dobrý třeba ty luštěniny namáčet předem, slít tu vodu, dát si záležet na té úpravě a pak už je to jenom o tom zvyku a bude to jakoby v poho a většina lidí s tím jako nereportuje. Jsou na to mimochodem i studie, které jsou věnované flatulenci u veganů a nevypadá to, že by to bylo jako problém, pokud se to teda jako dodrží. Takže o zvyk. Jo, a pak samozřejmě případně nějaký věci jako tofu nebo tak ten problém nevývají. Já bych se rád zeptal na ohledě těch suplementů. Mm-hmm. Třeba ten vitamin B12 existuje v různých formách. Jestli mm-hmm. jsou ty formy ekvivalentní, třeba kyanokobalamin, metylkobalamin a tak dále. To je další diskuze, o které se hodně mluví a nikomu se do ní nechce kopnout a dát nějaké finální doporučení. O co jde, že vitamin B12 chemicky existuje teda v různých formách, v případě, že by někoho nevěděl, a všechny ty formy už jsou dneska dostupné v suplementech. Dřív před těma 10 rokama byl většinou jeden veganský suplement a člověk měl dilema vyřešený, ale dneska je ta situace jako jiná. Co se týče, řekněme, současného odborného konsenzu, takového jako asi nejčastějšího, tak by neměl existovat nějaký extra zásadní rozdíl mezi těmi formami. Některé jsou trochu stabilnější, některé méně, ale jako většinový konsenzus je, že je to asi víceméně jedno. Na druhou stranu, pokud někdo chce mít jistotu, tak existují i suplementy, které kombinují třeba dvě formy. Jo? Někdo říká, že to může být lepší, protože někdo může geneticky lépe zpracovávat jednu formu nebo druhou formu.
samozřejmě to, do které skupiny patříte, vám nikdo neumí říct, že jo? Takže jako prostě může to být řešení, ale jinak jako nemyslím si, že je nutný na tom úplně jako bazírovat a prostě když se ženete něco jiného, tak prostě jste něco jiného. A choďte pravidelně na ty testy, na kterých uvidíte, jestli té B12 máte nebo nemáte dost. A když nemáte, tak můžete zkusit začít čarovat s dávkama a formama. A ještě bych se zeptal, co si myslíte, nebo jaký máte názor na injekční podávání B12? Já jsem teďka neslyšel, na co? Jaký máte názor na injekční podávání B12? Je to biologicky je to varianta. Jsou injekce, existují injekce, které se podávají jednou za 3 měsíce, prostě vám to píchnou do svalu. Samozřejmě to berou většinou jako starší lidé, je otázka, jestli vám to bude lékař ochotný předepsat. A plus teda pro vegany bych měla asi upozornit, že pokud vím, tak nemají veganský složení. Pokud vím, tak je to tam někde z živočišných zdrojů získávaný. Ty suplementy jsou v pohodě, zaprvé se dají sehnat i certifikovaný veganský suplementy B12, takže tam si jste úplně jistý. A i ty běžný, co jsou ve v lékárnách, tak bývají produkovaný právě z bakterií přímo, ale mám pocit, že v té injekci je nějaká živočišná složka. Jo? Neověřovala jsem to, děkuji vlastně za dobrý point. Ale tohle to může být problém. Ale jinak pokud byste prostě fakt nedávali ty suplementy, tak biologicky ty injekce fungujou. Jo? Ale většinou se podávají zkrátka lidem, kteří mají nemoci trávicího traktu a nevstřebávají tu B12 přes pusu, tak hoc to musí prostě přímo do té krve. Dobrý den. Já bych se prosím chtěla zeptat luštěniny a kojení, protože mě pediatrička řekla, že když budu jíst luštěniny, takže to bude nadýmat miminko a bude ho pak bolet bříško, takže mi řekla nejíst luštěniny vůbec. Děkuji. No, jasně, no. To je skvělý dotaz. Pokud víme, tak jako ne. Zase to záleží na té úpravě, na té asi i snesitelnosti toho dítěte, jo. Prostě veganky musí jíst luštěniny. Tam jako není moc jiná jako cesta a všechny ty matky, které máme v té studii, luštěniny jedí. Pokud by si člověk chtěl být jako jistý, tak bych se řídila podobnou logikou jako u přípravy těch dětí. Když to dobře uvaříte, propasírujete, budou to třeba ty červený čočky, nebo tam dejte trošku víc třeba toho tofu tempehu, který jsou jakoby víc vstřebatelný. Ale jako nemůžete být vegan a vyhnout se prostě luštěninám. Jo, nejde to. Jo, je to nepříjemný, je to tak, ale třeba jo, můžete zkusit zvýšit trošičku třeba ty nějaký zpracovaný, když to není moc jako zdravý, ale nejde to vynechat, no. Bohužel. No. Dobrý den. Mm-hmm. Já bych se chtěl zeptat, máme u dětí sledovat nějakým způsobem množství třeba nasycených mastných kyselin, nějaká horní hranice, nebo je to jedno, mají vyšší potřebu než dospělí, jak se k tomu stavíte? Myslíte nasycený nebo nenasycený? Nasycených mastných kyselin. Takhle, u nasycených mastných kyselin platí, pokud vám doporučení pro všecky, jakoby stejný, že by jich v té stravě mělo být. To jsou ty, co jsou třeba v sádle, nebo v živočišném tuku, nebo v kokosovém tuku, který jsme včera taky diskutovali a tak. A ty by měly být ve stravě obecně zastoupeny spíše méně. Jo? Nebo v margarínech pro vegany. Neznamená to, že si nemůžete namazat chleba občas margarínem, ale základem toho tukového příjmu by mělo být ten řepkový a olivový olej. To jsou ty hlavní tuky. A ten zbytek prostě spíš doplňkově. Jo? Není potřeba to nějak, jako nevím o tom, že by se to u dětí mělo řešit nějak významně jinak než u dospělých. Dobrý den, prosím vás se zeptat, když má někdo nedostatek omega kyselin, moc se v tom neorientuju, nevím, jak se dá přesně zjistit, jestli 3, 6, 9 je dobrá cesta vzít suplement, který má prostě 3, 6, 9 v nějaké jako vyvážené formě a je to ze semínek, je to prostě viridian ze semínek, jo, je to veganský, ale prostě jestli je dobrý to nahradit tím, že vlastně si vezmete všecko, i když třeba něčeho máte dostatek a nezjišťujete, která ta omega vám vlastně chybí. No jasně. Jako u těch omega 3 obecně, čo nech je víc, ale ta jako jediná, která má jako velký potenciál chybět, nebo dvě jediné, tak jsou ta EPA, DHA, tyhle ty dva specifické typy těch omega 3. A to jsou ty jediné, u kterých se dá uvažovat o tom suplementu. Jinak bych to jako asi nějak víc jako neřešila. A pak je to jediný suplement, který je obsahuje ve veganské stravě, je ten suplement z mikrořas, který myslím existuje asi 2 na trhu v tuhle chvíli. Takže to je jakoby, víc bych to fakt nehrotila. A já jako upřímně, jako, já jsem, kolega třeba by nesouhlasil, co mluvil včera, ale já si třeba myslím, že u dospělého ty omega-3 fakt jako nejsou úplně nutný u vegana, jako suplementovat obecně, pokud dodržujete pravidla kvality toho tuku. Jo, to znamená řepkovej, olivovej olej.
Já se ptám jako spíš kvůli těm dětem. A ona právě ten Viriand dělá právě přímo té EPA, DPH, jakože přímo to dělá jako kapky. Jo. Tak jestli myslíte, že je lepší spíš to, než třeba to omega 369? Jo, jasně, jasně, už chápu u těch dětí. A jo, určitě jako u těch dětí mluvíme, když jsem říkala suplementovat omega 3, tak mluvíme o těchhle EPA, DH a o těch mikrořasách. Jo? Či ten zbytek jako... Zase, ani u toho dítěte to možná není úplně nutný. Jo. Když se nad tím zamyslíme, tak běžný český dítě taky jako netlačí mořský ryby. Jo. Prostě od rána do večera. Neberou už dneska děti běžně jako rybí tuk a nějak jako rostou. Jde spíš o to, že zkrátka ten dětský organismus je citlivější, pokud by ten nedostatek mohl nastat. A my se domníváme, že je zbytečný to riskovat, když ty suplementy už jsou dostupný. Jo. Na druhou stranu, pokud je tam nějaká finanční nouze a ten, bohužel ty suplementy z těch mikrořas jsou poměrně drahý. Jo, nevím, jestli jste si hledali tu cenu, ale oproti jiným suplementům je to docela darda. Takže jako pokud řešíte třeba tuhle stránku, tak peníze musí jít do vitamínu B12 a vitamínu D a tohle je takové jako kosmetické zlepšení. Jo, a nebo úplně nejlepší, pokud to chcete v jednom, tak se dají kombinovat ty mikrořasový oleje s tím vitamínem, že mají i vitamin D, i ty EPA, DHA jsou produkty na trhu. Takže u těch dětí jo, u těch dětí bych jako koupila preferenčně tenhle suplement, pokud to situace dovoluje. Je to jistější. Jo, možná to není nutný, možná to budete platit zbytečně, ale je to jistější. Neriskujete to, že to dítě bude mít ten nedostatek. Jestli je to takhle srozumitelné. Zdravíčko. Já bych se chtěla zeptat, jestli se dá ještě přihlásit na Kompas studii, nebo už je pozdě? Tak, a Kompas studie, kdo neví, tak se jmenuje ta naše rodinná kohorta, do které jsme nabírali rodiny, vegetariánské, veganské i omnivorní. V tuhle chvíli je bohužel nábor uzavřen, děláme vyhodnocení dat. Je možné, že ho třeba otevřeme ještě znovu, protože tenhle rok budeme kontaktovat lidi, kteří už se zapojili během prvního roku. Je možné, že třeba pak v tom dalším roce ještě znovu otevřeme, ale v tuhle chvíli je jako uzavřeno. Takže nebereme. Tak teď tady máme prostor ještě pro poslední dotaz, pak už budeme muset končit, ale kdyby vás něco zajímalo, tak si tady můžete zkusit ještě paní doktorku odchytnout a na něco se jí doptat ještě po přednášce. A tady poslední dotaz. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat u vegetariánů oproti veganům, teda, to znamená u lidí, kteří teda jí nějak vejce, mléko a tak dál, můžete v rychlosti zhrnout jakoby ten rozdíl, jaké suplementy by měli brát oni? Jasně. Situace vegetariánů je svým způsobem jednodušší a svým způsobem složitější, protože vy teoreticky nemusíte brát nic, protože jak B12, tak i to Dčko je prostě v tom mléku a v těch vejcích. Ale záleží na tom množství. Pokud jste vegetarián a vejce jíte jednou měsíčně a na mléko si vzpomenete jednou týdně, tak to prostě neujíte tu B12 třeba a musíte ji v tu chvíli už brát. Pokud jíte ty živočišné potraviny každý den, tak už to taky jako třeba ujíte. Jo? A u těch dětí je to samozřejmě ještě o to horší, že to dítě zase toho jí méně, ale zároveň toho potřebuje víc. A řešení je takové, že nemusíte začít brát nutně, ale chodila bych zejména s tím dítětem na pravidelné kontroly, včetně těch odběrů, a měřila bych tu B12. A pokud bych viděla, že to množství, jakože prostě ta hladina klesá, nebo že začíná to, tak začít brát suplement v tu chvíli. Ale teoreticky to jde ujíst. Jo? Praxe pak může být samozřejmě někdy jiná. A právě proto se to doporučení dává těžko, protože pokud jíte ty živočišné potraviny skutečně jako každý den v nějakém větším množství, tak byste se tou B12 zbytečně jako překrmovali, ale pokud to jíte méně, tak by vám pak mohla chybět. No. Takže řešením je kontrola, jako u každého, a pak případně ty suplementy. A u toho dítěte teda vitamin D určitě přes zimu. Jo. Vitamin D berou zvlášť ty malé děti v Čechách i jako omnivorní. Oni potřebují poměrně dost, takže to vám ale předepíše určitě pediatr, jestli máte třeba menší dítě nebo tak, tak to vám předepíše pediatr sám Vigantol. A Vigantol je vegetariánský, takže ten můžete brát v pohodě. Vigantol není veganský. Vegani si musí koupit něco jiného, pokud chtějí. Tak to byl, myslím, poslední dotaz, takže v tom případě ještě jednou děkuji za pozornost a užijte si zbytek festivalu.